Profesor na prestižní univerzitě položil svým studentům otázku. Je všechno, co existuje, stvořené Bohem? Jeden ze studentů nesměle odpověděl. Ano, je to stvořené Bohem. Stvořil Bůh všechno? Zeptal se profesor. Ano, pane, odpověděl student. Profesor se tedy zeptal. Pokud Bůh stvořil všechno, to znamená, že Bůh stvořil i zlo, které existuje. A díky tomuto principu naše činnost určuje náš samotné, Bůh je zlo. Jakmile to slyšel student, ztichl. Profesor se zdál být spokojený. Najednou zvedl ruku jiný student. Pane profesore, mohu vám položit otázku? Samozřejmě, řekl profesor. Student se postavil a zeptal. Existuje chlad? Co to je za otázku? Samozřejmě, že ano. Tobě nikdy nebylo zima? Studenti se zasmáli otázce spolužáka, ale ten pokračoval. Ve skutečnosti, pane, chlad neexistuje. V souladu se zákony fyziky je ve skutečnosti chlad pouze nepřítomnost tepla. Člověka a předměty můžeme popsat a určit jejich energii na základě přítomnosti nebo vytvoření tepla, ale nikdy ne na základě přítomnosti či vytvoření chladu. Chlad nemá svou jednotku, v níž ho můžeme měřit. Slovo chlad jsme si vytvořili my lidé, abychom popsali to, co cítíme v nepřítomnosti tepla. Student pokračoval. Pane profesore, existuje tma? Samozřejmě, že existuje, odpověděl profesor. Znovu nemáte pravdu. Tma tak stejně neexistuje. Ve skutečnosti je tma díky tomu, že je nepřítomnost světla. Můžeme zkoumat světlo, ale ne tmu. Světlo se dá rozložit, zkoumat paprsek za paprskem, ale tma se změřit nedá. Tma nemá svou jednotku, v níž ji můžeme měřit. Tma je pouze pojem, který si vytvořili lidé, aby pojmenovali nepřítomnost světla. Následně poté se mladík zeptal. Pane, existuje zlo? Tentokrát profesor nejistě odpověděl. Ano, vidíme to každý den. Brutalita ve vztazích mezi lidmi, trestné činy, násilí. Všechno toto není nic jiného než projev zla. Na to student odpověděl. Zlo neexistuje, pane. Zlo je pouze nepřítomnost dobra, tedy Boha. Zlo je výsledek nepřítomnosti lásky v srdci člověka. Zlo přichází tehdy, jako když přichází tma nebo chlad, tedy v nepřítomnosti světla, tepla a lásky. Profesor si sundal své brýle a dlouho mlčel.